Tak ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já než kolegové najdou prezentaci, kterou standardně nemají, to je po třetí, co jsem na ISS a po třetí na mají prezentaci. To je výborný. No nic, tak já to zkusím bez prezentace opět. Mi pane Rinčín dělá sválně určitě. Tak stav přípravy e-governance cloudu, toto bude zajímavý. Když potom tu prezentaci dostanete, tak v té prezentaci jsme se pokusili shrnout veškerý poznatky a veškerý závěry, který máme k vybudování e-governance cloudu. Já to zkusím trochu z historicky. V roce 2016 vláda svým usnesením, neřeknu vám číslo, to bylo napsané v té prezentaci, svým usnesením rozhodla, že Česká republika půjde cestou cloudových služeb a že bude budovat takzvaný e-government cloud, to znamená cloud, do kterého bude umisťovat státní správa svoje informační systémy a využívat cloudové služby. Toto rozhodnutí, jak říkám, padlo v listopadu 2016. Vytvořilo se úkoly k tomu, aby se vybudoval, respektive aby se popsal, jak má vzniknout e-government cloud a jak e-government cloud bude vypadat. Z toho se narodila takzvaná souhrnná závěrečná zpráva k vybudování e-government cloudu, kterou vláda svým usnesením schválila a jednotlivé principy e-government cloudu v listopadu 2018 a opět uložila další úkoly k tomu, aby se e-government cloud jako takovej vybudoval. Stále prezentaci nemáme. A tyto úkoly, které jsou, tak začnu, než se dostanu k jednotlivým úkolům, tak začnu od principů a od toho, jak e-government cloud vlastně bude vypadat. To znamená, e-government cloud České republiky neboli Národní cloud computing, bude vypadat tak, že e-government cloud se rozděluje na dvě základní části, na komerční část a na státní část. Komerční část bude plně pod kuratelou komerčních zásad, to znamená, bude standardně komerční vztah mezi dodavatelem a zákazníkem a bude jsou využívat komerční cloudové služby tak, jak budou trhem nabízeny a tak, jak budou poptávány jednotlivými zákazníky, to znamená jednotlivými OEMky. Státní část naopak bude plně pod kontrolou státu, to znamená, bude stát mít na ní 100% kontrolu, ať už majetkovou, personální a veškeré služby budou v podstatě pod kontrolou státu a budou pod státním majetkem. To jsou základní rozdělení. Aplikace, respektive informační systémy, které budou využívat, ať už sami sebe, nebo ať budou využívat jednotlivé služby z komerční a státní části, to základní členění je takzvané začlenění do bezpečnostních úrovní, kdy existuje metodika, která právě byla obsahem toho SAZu, to znáte závěrečné analytické zprávy, a tato metodika v podstatě říká, že rozděluje jednotlivé aplikace nebo jednotlivé informační systémy do 4 základních skupin, to znamená 1 až 3 je skupina, jestliže informační systém nebo aplikace bude v této skupině, může využívat komerční část cloudu, to znamená může využívat a být umístěn do komerčního cloudu. Je-li aplikace začleněna do bezpečnostní úrovně 4, musí být umístěna a musí využívat služby pouze ze státní části cloudu, nemůže být umístěna do komerční části cloudu. Tato podmínka je rozdělení, jak aplikace budou umisťovány a budou využívány jednotlivé služby z té či oné části e-government cloudu. Tato metodika začlenění do bezpečnostních úrovní vychází z zákona o kybernetické bezpečnosti, ale není plná kopie, že by každý systém kritické informační infrastruktury a významné informační systémy musely být v kategorii respektive bezpečnostní úrovni 4. Je ta metodika trochu upřesněná a je přísnější, to znamená, není rovnítko, že všechny kritické informační systémy musí být v státní části cloudu. To znamená, to rovnítko tam není, aby jsme neměli rovnost mezi kritickou informační infrastrukturou a 4. úrovní bezpečnostní pro umisťování aplikací do státní části cloudu. Další podmínka, která v rámci cloudu existuje, je to, že umisťování aplikací pro jednotlivé OVMka není násilné, to znamená, není prosazováno, že k nějakému datumu musí všechny aplikace začít využívat anebo být umístěny do státní části nebo komerční části cloudu. To znamená, ta podmínka tam taky není. Podmínka tam je ta, že je-li
a to je ta nenásilná podmínka, to znamená, je-li s aplikací nějakým způsobem manipulováno, mám na mysli to, že aplikace je modernizována, nebo bude muset koupit nová technologie, koupit nový hardware, jak říkáme, nové železo, někdo říká stoly, ale to je jedno. To znamená, jakmile bude muset být jakákoliv změna s aplikací, musí se vyhodnotit, jestli ta aplikace nemůže využít nějaké služby cloudu. K tomu samozřejmě odpovídá i to, že při tvorbě nové aplikace opět bude vyhodnocováno, jestli ta aplikace nebo ten informační systém by neměl využívat některé služby anebo neměl být kompletně umístěný do e-government cloudu. Toto rozhodnutí, které je, jestli aplikace má být nebo nemá být umístěna nebo využitý jednotlivé služby e-government cloudu, je rozhodnutí na tzv. TCO metodice, to znamená opět byla zpracována TCO metodika, která vlastně porovnává náklady, které jsou s provozem, vývojem a vlastně veškeré náklady, které souvisí s daným informačním systémem. A tyto náklady se porovnávají s náklady nebo respektive s nabídkou služeb e-government cloudu, ať už komerční nebo státní části, za předpokladu, že to vychází ekonomicky výhodněji, je povinnost tím pádem tu aplikaci, tu změněnou aplikaci nebo tu novou aplikaci umístit do cloudu, to znamená využít cloudové služby. Co se týče harmonogramu, který vlastně se bavíme o jednotlivých částech nebo o vybudování vlastního e-government cloudu, tak je to o tom, že komerční část je v podstatě spuštěna už v letošním roce. To znamená, v tuto chvíli je připraveno DNS, to znamená dynamický nákupní systém, který bude postupně rozšiřován a do kterého se budou kvalifikovat jednotlivé poskytovatele komerční části cloudu a proto DNS, aby se postupně ostatní poskytovatelé, to znamená, mohli postupně kvalifikovat, to znamená, není to otázka rámcové smlouvy, ale je to právě otázka dynamického nákupního systému, který umožňuje to postupné rozšiřování dodavatelů a umožňuje postupné rozšiřování služeb. To znamená, potom, co budou vysoutěženy a kvalifikovány do DNS, první poskytovatele cloudových služeb, bude vydefinován katalog služeb pro první služby, které jsou pro e-government cloudu. Typickou první službou bude pravděpodobně poskytování výpočetního výkonu a další bezpečnostní služby, které s e-government nebo s cloudovými službami obecně souvisí. Tyto budou začleněny do katalogu a budou soutěženy pro první kolo a následně se bude katalog rozšiřovat, budou se případně rozšiřovat i další poskytovatele a budou pravidelně soutěženy jednotlivé kola, tak jak budou konkrétní zadavatelé, tím jmenuje se OVMK, jednotliví vlastně zákazníci, budou potřebovat jednotlivé služby, tak jak se o ně budou říkat a samozřejmě se tam bude potkávat tvrdě komerční vztah, to znamená nabídka s poptávkou. Co se týče státní části cloudu, tak státní část cloudu má malinký problém a ten malinký problém je legislativní, kdy se musí vymyslet způsob, jakým způsobem budou moci jednotlivé OVMka zadat v podstatě napřímo do e-government cloudu, do státní části, jakým způsobem budou moci zadat konkrétní služby a ty svoje aplikace, jak budou moci vlastně převést na cloudové služby. To je otázka poměrně široká, protože se diskutuje, jakým způsobem je možné toho poskytovatele udělat. Těch variant je poměrně velké množství. V rámci SAZu byla doporučena tzv. Společný státní podnik, to znamená ovládaný státní podnik všemi zúčastněnými instituci, především teda ústředními orgány. Nicméně ještě jsou ve hře další varianty, jako je akciová společnost, jako je nový úplně státní podnik, jako je sdružení X podniků a tak dále a tak dále. Tyto varianty v tuto chvíli legislativní komise, a tím jsem se plynule dostal k těm jednotlivým úkolům, který máme na letošní rok, to znamená legislativní komise, která byla ustavena ze zástupcí jednotlivých dotčených ministerstev, to znamená ministerstva vnitra, financí, ministerstva pro místní rozvoj a ministerstva obchodu a průmyslu. Tato skupina vlastně tvoří jednotlivé legislativní varianty a rozpracovává tyto varianty do konkrétního zadání, do změny jednotlivých zákonů, do kterých se musí promítnout, tak, aby bylo možné, aby jednotlivé OVMka ten svůj systém, který budou mít zařazený v bezpečnostní kategorii 4, ekonomicky to bude vycházet, mohli umístit do státní části cloudu v podstatě napřímo. Platí podmínka, že státní část cloudu a komerční část cloudu si spolu nekonkurují, ta konkurence pouze v rámci té komerční části cloudu.
Toto jsou základní premisy a z toho vlastně vyplývají úkoly na letošní rok. To znamená, v letošním roce máme za úkol v rámci pracovní skupiny, jenom ta pracovní skupina vznikla v roce 2016, byla zhruba 60 člena, zástupci jednotlivých rezortů, odborné veřejnosti a akademické obce. Tato skupina dále funguje, byla přenominována, protože už došlo k výměně nějakých lidí. To znamená, tato skupina stále dál funguje a dál pracuje, to znamená ve stejném složení, co se týče zástupci jednotlivých ministerstvech, zástupci odborné veřejnosti a zástupci akademické obce. V podstatě se podílejí na tvorbě, jednak přípravě toho cloudu, to znamená dneska se podílejí na přípravě DNS, což je jeden úkol, to znamená zadání a vypsání toho dynamického nákupního systému, příprava katalogu služeb. Dále probíhá v podstatě začlenění a začali jsme kritickýma informačníma systémama, významnýma informačníma systémama, to znamená všechny kritické informační systémy a významný, který státní správa provozuje, měli projít do konce března, bude se ten termín trochu prodlužovat, prošli začlením do bezpečnostní kategorií. Děkuju. Už jsem viděl svou prezentaci. Tyto systémy se začlenily, respektive došly hodnocením, do které kategorie vlastně patří. Jednak proto, aby jsme viděli, kolik systémů máme k dispozici, to víme, ale kolik systémů bude patřit do komerční a kolik do státní části, aby se státní část dokázala nasajzovat. Prezentace je opravdu hezká, pak si ji prohlídněte, teď už asi projíždět nebudeme. Pan Špidla na mě ukazoval tady 3 minuty. Za chvilku. Takže došlo k začlenění do bezpečnostní kategorii, to znamená, víme, které informační systémy kritické informační infrastruktury a významné informační systémy budou muset být ve státní části, ten zbytek samozřejmě v komerční. Paralelně s tím dochází k hodnocení TCO, a to je to prodloužení, které budeme prodlužovat zhruba o měsíc, kdy se ta metodika na základě těch jednotlivých hodnocení trochu se upřesnila a došlo i k hodnocení toho TCO, tak, aby jsme dokázali porovnávat právě systémy, které vycházejí buď efektivněji nebo neefektivněji s využitím cloudových služeb. A na základě těchto hodnocení v podstatě dochází k přípravě státní části cloudu. Takže když to shrnu, pro letošní rok máme ty základní úkoly, a to je vybudovat komerční část e-government cloudu, to znamená vysoutěžit DNS, vytvořit katalog služeb a na základě katalogu služeb v podstatě začít soutěžit první kolo e-government cloudu, to znamená do komerční části, a připravit legislativní část pro státní část cloudu, tak, aby se měly jasně definované, jak bude veliká, kolik toho bude vlastně potřeba a jakým způsobem bude řízena. Dneska se ví a jasně vláda schválila, že e-government cloud bude v podstatě zastřešovat řídící orgán, jehož kompetence bude, nebo respektive řídící orgán bude v rámci ministerstva vnitra vytvořen nějaký samostatný útvar, který bude řídit a dělat vlastně arbitráže nad těmi cloudovými službami a bude řídit celý e-government cloud jako takovej. To znamená pro letošní rok, tady máte ty usnesení a podobně, pro letošní rok těch úkolů je poměrně hodně, nicméně platí jedna věc. Za mě je to, že co se týče cloudu a cloudových služeb za ty 3 roky, kdy se o e-government cloudu a národním cloud computingu bavím, tak jsem zaznamenal poměrně výrazný posun, kdy dneska se začínáme konkrétně bavit, které služby, jak se to dá využít a jaký to má přínos. Poměrně dost se změnila ta rétorika od toho, kdy jsme čelili, proč musíme jít do cloudu, když my to máme doma a je to daleko levnější a bezpečnější. Dneska už o té bezpečnosti a o té efektivitě už všichni nepochybují a víceméně se ptají, jaké služby a jak ty služby správně nastavit, tak, aby se ty služby daly využít. To znamená, ten základní posun v tom myšlení jednotlivých OVM je v tom, že už se nebrání cloudu, cloud beru jako základní směr, v podstatě jeden z nejdůležitějších směrů, kterým vlastně se pohybovat, a bavíme se o tom, jak ty služby správně nastavit, tak aby byly přínosné s jednotlivými standardy a především standardem bezpečnosti, ale i standardem provozu. Takže ještě jednou odkazuju na svou prezentaci, kde je to, co jsem říkal, jsem se snažil, prezentace je to daleko podrobněji, snažil jsem se to tady shrnout v rámci vystoupení, doufám, že jsem na nic nezapomněl a dávám ten prostor na anoncované dotazy. Já mnohokrát děkuji za velice rychlý průlet problematikou národního cloudu. Já jsem vás hnal, no, já jsem to slíbil organizátorům. Nicméně děkuji za velice hojnou účast, která mě tak trošičku překvapila, a prosím o
Máme zhruba 3 minuty na dotazy, takže tady první dotaz. Já k vám dojdu. Já jsem teďka i ta hosteska. Dobrý den, Martin Lero, operátor ICT. Kdy očekáváte spuštění prvních služeb cloudu? V kterém roce? Co se týče komerční části cloudu, počítáme, že by první služby, první kolo by mělo být zhruba léto, podzim, to znamená v letošním roce by měly být služby komerční části cloudu spuštěny a dále provozovány. Co se týče státní části cloudu, předpokládáme zhruba v letošním roce příprava legislativy, průchod legislativy, to znamená optimisticky příští rok. Děkuji mnohokrát. Další dotaz si dovolím položit já. Problém cloudových služeb obecně ve vztahu k zákonu o veřejných zakázkách a sice vysoutěžení škalovatelnosti. Vy dopředu nedokážete určit cenu té služby, protože je škalovatelná a na základě potřeby vašeho výkonu se vlastně ta cena průběžně v tom čase mění. Jak toto budete řešit? To je poměrně jako specifický, nebo specifická záležitost, protože škálovatelná služba, bavíme se o, předpokládáme soutěž na jednotku služby, to znamená tak, jak se budou čerpat ty jednotky, tak podle toho se bude platit. Samozřejmě bavíme se o rámci, bavíme se o alokaci jednotlivých služeb, takže když to stáhnu na ten nám asi nejbližší všem výpočetní výkon, to znamená, já si zaalokovávám, že chci kapacitu několik jednotek, dejme tomu milion jednotek výpočetního výkonu. Nicméně začínám čerpat jednu jednotku a platím podle toho, kolik čerpám, což dneska standardně ty služby fungují. To znamená, v rámci katalogu budeme soutěžit jednotku výpočetního výkonu, samozřejmě s nějakým rámcem, který bude definován, a než dojde k vyčerpání rámce, tak se samozřejmě bude platit za vyčerpané jednotky s nějakou garantovanou alokací. Výborně, a to jsme se nedomluvili. Další dotaz? No, myslím, že jsme se domluvili. Ne, dopředu, že jsme se nedomlouvali na dotaz. Krtička, mě by zajímalo u těch služeb, dá se říct, v komerčním cloudu, jak to bude s geografičností dat? Co se týče geografičnosti dat, tak je to, ještě jsem samozřejmě nezmínil jednu věc, bavíme se i o nebo možnosti hybridního cloudu, to znamená, že některé části můžou být ve státním části cloudu a některá část toho systému může být v komerční části cloudu. To znamená, může to být třeba rozdělení, že aplikace běží někde, data běží někde a tak dále. Bude to specifický příklad systém od systému. Nicméně platí podmínka, že státní část cloudu a data státní části cloudu musí být na území České republiky. A co se týče data systému v komerční části cloudu, tak podmínka je území Evropské unie. Výborně, děkuji. Asi narážíte na GDPR, že tak trošku. Nicméně já předpokládám, doufám v to, a pan Tuma mi to doufám potvrdí, že tím, že systémy orgánů veřejné moci, OSSS, půjdou do národního nebo do hybridního cloudu, takže ten přínos bude taky v kybernetické a informační bezpečnosti, protože situace podle mých zkušeností je naprosto tristní zatím. Je to tak? Můžu doufat? Opět nejsme domluvení, ale samozřejmě ta podmínka, mluvil jsem tady o tom, že bavíme se o nastavení standardů a nastavení samozřejmě vysoké úrovně kybernetické bezpečnosti, nejenom kybernetické bezpečnosti, ale i dalších služeb, které se dneska v rámci on-premise provozování nejsme schopni nebo nejsou schopni OVMka dosáhnout z hlediska nákladů, z hlediska řešení a tak dále, což samozřejmě ty cloudy dneska mají vybudováno a ty služby jsou tam běžné. To znamená, jasně, je to jeden z hlavních důvodů, nejenom kybernetická bezpečnost, ale je to ten hlavní, nebo je to jeden z hlavních důvodů, proč vlastně ty cloudové služby se poskytují, nebo proč se chce využívat. Výborně, a poprosím poslední dotaz. Vy už jste byl, nemůžete jít dvakrát. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli na straně toho státního cloudu budete definovat vlastní API, nebo budete používat nějaký vendorský pro komunikaci a nastavení třetích stran. A prosím vás, toto řešení je ještě stále s otazníkem, nedokážu vám odpovědět, jestli to bude tak nebo tak, protože to bude vycházet z té legislativní základny a bude to vycházet z toho konkrétního řešení, jak bude ten státní část vypadat, respektive jak ta státní část bude řízená, kdo ji bude provozovat, a z toho se to všechno odvíjí. Takže nedokážu na to odpovědět a nechci tady říkat, že to bude takto a za půl roku se to může měnit, takže nedokážu na to odpovědět naprosto jednoznačně. Tak, já děkuji za dotazy, děkuji panu Tumovi za informaci. Určitě zaslouží potlesk. Zvládl to i bez prezentace. Na prezentaci měl poslední 2 minuty. Tak.
A